kamarád se žení. Dobrý večer, jim vyrušit. Nejde si. Zastávka náměstí Republiky. To vybrá. Jenom si rozlišovat, že zmáte. Fakt? To budou ještě nějaký... No samozřejmě, nevěděli. No tak udělali to. Ale bude to ve filmu, ale. Tady kolegovi dej. Ne, kolega, A protože Dělá, že hasí ale pozor. počkej, tam ještě vzadu čas tramvaje, pojď. Daj si. Pojď. Nabídni. Koláč. No tak. To spadební. Tady nabídni kolegovi. Daj si. Ne, náš kamarád. Se bude ženit teda. Tam to už málo, ale to najde. A ještě si tady opomenu dalšího kolegu, Zajíci. Kolega, až nabídni, on si dá. A ještě jeden. Zajíci. Náš kamarád se žení, koláč. A tak. Yeah.